Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude tech, protože už jsem žádný tech strašně dlouho nenatáčela. A možná někde naposledy v loni na podzim. No a omlouvám se teda na úvod za svůj hlas a za svůj zjev a tak dále. Protože jsem teda příšerně nemocná, mám hroznou chřipku a rýmu a mám tady celou krabici kapesníků. Doufám, že u toho nebudu pořád smrkat. No a ten tag, který jsem vybrala, tak jste nedávno mohli vidět u Peti z Lovely Hair a má teda název The Secret Diary of a YouTuber. Jak dlouho jsi na YouTube? No, na YouTube jsem relativně krátce, myslím, že od května nebo od června 2013. No a musím říct, že ani jsem neměla úplně odvahu hledat to první video, protože vím, že bylo úplně jako šílený a pak i ty další videa. A nejradši bych to smazala, ale na druhou stranu zase si říkám, že to tak nějak patří ke mně a k tomu mému jako vývoji. Prostě taková jsem byla a tak to tam prostě zůstane. Doufám, že se to postupně bude pořád a pořád zlepšovat. V jakém okamžiku si myslíš, že přestaneš s natáčením? Tak to je otázka, jako kdybyste se zeptali, kdy si myslíš, že jako umřeš nebo něco takového. Řekla bych, že jako nevím, co by mě asi jako přimělo přestat. Jo, asi jo, vím, kdyby to prostě už vás nebavilo, a tak to by potom nebavilo ani mě pochopitelně, ale dokud vidím, že vás to baví, že prostě ty videa mají lajky, že denně přibývají nový odběratelé, tak je to pro mě motor, jako že OK, že se vám to líbí. Nejlepší věc na YouTubeování teda. YouTubeování, taky divný slovo trochu. Tak nejlepší věc je určitě jako interakce s váma. Bez toho by to bylo úplně prostě o ničem. A proto teda i se snažím na všechny vaše komentáře odpovídat, protože mě to zajímá, jako jak to vidíte vy a váš názor na tu věc a úplně třeba nechápu moc jako youtubery, který třeba jako neodpovídají, i když na druhou stranu zase potom, když už tam má někdo stovky a tisíce komentářů, tak to prostě ani jako fyzicky není možné. Tak jak se mi to celý vyplo? Další otázka je, nejhorší věc, a co děláš pro to, aby to bylo jako OK? Tak nejhorší věc pro mě osobně nejsou ani, asi budete čekat, že budu mluvit o hejterech a tak podobně, ale pro mě je to čas, protože pracuju, starám se o domácnost, o rodinu a je docela jako obtížný najít ten čas na natočení, ale i na editaci toho videa, protože vy třeba vidíte video, který má 15-20 minut. A já než jsem začala ty videa produkovat, tak jsem se taky myslela, že za 15 minut je to prostě nakecaný, natočený a pak se to jenom nahraje, ale ono to tak není. To video ještě se musí upravovat v postprodukčních programech a tak dále, takže to zabere třeba 10 hodin času a pak to uploadete a tak dále a tak dále. Takže pro mě to nejhorší je asi čas. No a co se týká negativ, jako nevidím úplně žádný negativa, co se týká těch hejtů, tak můj osobní názor je, ale i jakoby podložený zkušenostmi jiných youtuberů, že ty hejty nejčastěji píšou lidi, kteří vás prostě znají, jako z reálního života, že to nejsou nějaký prostě imaginární lidi, jako prostě co vás nesnáší, ale jsou to lidi, ve kterých vyvoláváte nějakou emoci a oni tímhle tím způsobem jako vám to dej vyžrat. Jo. Samozřejmě jsou určitě nějaký cizí hejtři, jo. Třeba někomu můžete někoho připomínat, koho nemá rád, ale to je můj názor jako osobní na tuto věc. Kolik těch náhledů videa obvykle vytváříš? No tak já se jako nefotím a ty náhledy vytvářím potom v tom programu, který používám, to je iMovie, tak tam udělám prostě nějaký print screeny a hotovo, moc se s tím jako nezdržu, abych tak pravdu řekla. No a další otázka. YouTuber crush, neboli nějaký jako idol. Tak
tady v podstatě asi bych to rozdělala teda na mezi jakoby zahraniční youtubery a ty lokální český. Co se týká zahraničních, tak moje úplně jako nejoblíbenější youtuberka je Zoela, tu naprosto miluju a koukám se skoro na každý její video, nebo na většinu jejich videí. A potom Candy Johnson, která je naprosto úžasná, prostě jako srdečná, tu fakt miluju. No a z těch českých youtuberů, tak mám ráda určitě Péťu Lovelihair. Teď jako těch lidí je hrozně moc, bojím se, abych někoho třeba nepřeskočila a tak dále. Takže určitě i ta česká YouTube scéna si myslím, že je velmi zajímavá a že každý se trošku něčím odlišuje a že to je taková jako pestrobarevná mozaika a líbí se mi to prostě. A kdo je na tvém listu, wishlistu spoluprací? Tak abych pravdu řekla, úplně o tomhle jsem až tolik jako nepřemýšlela, i když s jednou teda youtuberkou jsme se o tom bavili, ale pak nějak se to jako nerealizovalo. No ale schválně mi dejte vědět třeba kým byste chtěli, abych třeba udělala společný video. Tak, jako kdo by vás zajímal, co by se vám líbilo, protože ty videa jsou pro vás. Tak tohle je ta otázka. Co nosíš na, jakoby na spodní části těla, jak se oblíkáš? No tak klasicky, já vám to asi ukážu dneska, klasicky prostě, to je to vidět? Tá, to je spadnu ze židla. Tak jak vidíte, prostě nějaký legíny nebo něco takového. To zase jako já tady doma v podpatkách nechodím. Jak dlouho tě to trvá, než zmáčkneš tlačítko nahrávat? No, tak musím říct, že docela dlouho, protože zaprvé musíte si nastavit tu techniku světla, kameru, musíte přizpůsobit nastavení v té kameře tomu, jaký jsou aktuálně jako světelné podmínky. Já si na tom nechávám docela záležet, snažím se, aby ty videa byly technicky co nejlepší, když to k dokonalosti má teda hodně daleko. Ale řekla bych, že tak hodinu mi to trvá, protože člověk se musí trochu jako namalovat a tak dále, protože jako nevím, jestli by to někoho bavilo jako dívat se na někoho, kdo prostě není namalovaný, není upravený, nevím. Mě by nebavilo dívat se sama na sebe, když ty videa potom jako sestříhávám. Jaký máš pocit z YouTube komunity a kultury? No, úplně super, protože mně připadá, že na tom YouTube vidím takovou větší interakci mezi prostě těmi odběrateli a tak a hrozně se mi to líbí. A možná tak jediný jako takový jev, který pozoruju v poslední době a úplně nevím, co si o tom mám myslet, jsou takový ty jako v uvozovkách ty brečící videa, jo, že mám pocit, že některý jako kolegové, a teď jako nechci říct, že to dělají záměrně, ale mě to prostě úplně se nelíbí, když někdo prožije prostě v životě nějakou jako špatnou věc a natáčí o tom dlouhý videa, ale takovým jako ne konstruktivním způsobem, spíš takovým stylem jako litujte mě, jo. A teď to nechci, aby vyznělo prostě z pozice, jakože jsem jako bezcitná, že se mi jako nestala žádná životní pohroma. To právě naopak, ale ono to potom vypadá, že někdo je chudinka a někdo prostě úplně jako vysmátej jak lečo. A ono to tak není, jo, protože já přece jenom trošku vidím do zákulisí toho, co se děje na té české YouTube scéně. A jsou lidi, kteří prostě prožívají jako velké zkoušky a hrozný věci a procházejí tím statečně a nechtějí to přenášet prostě na ty lidi, kteří se na něj dívají na tom YouTube. A pak zase někdo jiný jako brečí, jo. Takže připadá mi, že tohle je takový trend, který v poslední době pozoruju a který se mi úplně jako nelíbí. No. Poslední dvě otázky. Jaké je tvé tajemství k úspěšnému YouTube kanálu? No, tak to by mě taky zajímalo. Nemyslím si, že mám nějaký úspěšný kanál, i když bych hrozně chtěla mít samozřejmě, proto to dělám. Ale jako za sebe
Co můžu říct, tak myslím si, že hrozně důležitý je, abyste natáčeli prostě témata, který vás osobně zajímají, abyste prostě i byli v dobrém rozpoložení, když jdete nahrávat to video, protože myslím, že se to strašně moc přenáší, prostě v jakém jako rozpoložení ten člověk je, a já osobně teda se tím řídím, takže když se necítím dobře, tak nenatáčím, protože to nechci pouštět jako dál na vás. No. Potom další rada, myslím si, že důležitá je taky pravidelnost, i když to je můj osobně jako největší problém, že prostě nemám úplně jako moc času. A potom třetí věc, a to je opravdu jako technika, no. Já vím, že to stojí spoustu peněz a i mě trvalo hrozně dlouhou dobu všechny ty věci jako si pořídit, ale fakt to chce prostě kvalitní kameru, kvalitní osvětlení a nenatáčet prostě někde jako ve tmě, v bordelu. Aspoň já na takovýhle videa nekoukám, jo. Vím, že prostě některý youtubeři natáčí a mají za sebou nepořádek. Mně se to osobně nelíbí. Takže to asi tak. Samozřejmě spousta dalších typů, jo, jako třeba vytvořte si něco, jaký poznávací znamení, který je typický jenom pro ten váš YouTube kanál a tak dále, tak dále. No a poslední otázka, koho označíš k natočení tohoto tagu? Tak, já asi nebudu nikoho označovat konkrétně, nebo spíš napíšu dolů jako možnosti, koho bych chtěla vidět, a záleží na vás, jestli se vám do toho bude chtít nebo ne, ale každopádně, jestli natočíte někdo z vás podobný tag, tak určitě mi dejte potom odkaz do komentářů. Takže to bylo všechno. Dejte mi vědět, jestli se vám tohle video líbilo. Palce nahoru, jestli chcete víc vidět tagů u mě na kanálu. A kdo jste tady nový, určitě se přihlašte k odběru. A můžete mě sledovat na Facebooku a na Instagramu, kde se jako pravidelně vkládám takový různý obrázky ze svého života, koho to jako zajímá. Tak jo, mějte se krásně, ahoj!